setkání lodi Etna s obrovským zvířetem. Vyjádření brazilského zeměpisného ústavu k pozorování parníku Royal Mail. Ne, to neuvěřitelných rozměrů je výmysl. Příroda nedělá hloupost. Srážka škuna Ruskotia s bludným vrakem. Pod čarou. Těšení námořních mocností. Oceány strašlivého netvora. Jsem přesvědčen, že zvíře patří do čeledi savců, skupiny rybovitých, řádu kytovců, prohlašuje profesor Aronax, člen francouzské akademie věd, ředitel pařížského muzea. Zvláštní zpráva, nejlepší americká válečná fregata Abraham Lincoln, vyzbrojená k pronásledování netvora, vyplula na moře. Pane profesore, no tak. Co se děje? Jsme zachráněni, pane profesore. Zachráněn. Co se stalo? Jen si vzpomeňte, spadl jste z lodi. No ano, z Abrahama Lincolna, posrážce s tím netvorem. S jakým netvorem? Honili jsme obrovského narvala, profesore. Kde to jsme? Pane profesore, vzpomeňte si. Plavali jsme a... Zachránila nás fregata. Kapitán Farago. Jak? S uraženým kormidlem? Nepoznáváte svého obrovského narvala, profesore? Obratlovec, řád kytovců, třída rybovitý, pokud se pamatuju. Kde? Tady. Cože? Ale vždyť jsme uvnitř. Právě, že uvnitř. To ale znamená, že to vaše zvíře je z oceli. Z oceli. To je právě to, pane profesore. Po 5 hodinách strávených plaváním uprostřed oceánu jsme doplavali k něčemu pevnému. Když jsme se na tu mořskou obludu vyškrábali, tak z ní vyrazilo 8 chlapíků se zakrytými tvářemi. Tisíc ďáblů! Takže se snad zdvořilosti u kaleidonských divochů. Beze slova se na nás vrhnou a zatáhnou do téhle zatracené klece. Pak, pojďte. Pak to jsou ale piráti. Arreste! Ale prvního banditu, který na mě položí ruku. Počkejte. Jakoby z dálky zněly varhany. Slyšíte? Opravdu. Vela mi pomíňan. Jsem profesor Aronax z pařížského muzea. Byl jsem pověřen zvláštním posláním zjistit, ke kterému živočišnému druhu patří netvor, který tak znepokojil veřejnost Evropy a Ameriky. Bohužel, došlo k tomuto omylu. Moji přátelé, Conseil, doprovází mě na všech expedicích. Ned Land, velrybář, nejlepší harpunář Ameriky. Bohužel
šaty jsme museli odložit. Překáželi nám v plavání po té srážce s vaším člunem. Marine laws command you to provide safety for those who are shipwrecked. You treat us like prisoners. I have charge. Besides, we are hungry. Food! Do you understand? Oh. Essen. Jestli pan profesor dovolí, zkusil bych to německy. Herr Professor Aronnax ist ein hervorragender Naturwissenschaftler. Ist durch ein einziges Interesse beherrscht, das Geheimnis der Natur zu lesen. Es ist also absolut ein Missverständnis, ihn gefangen zu halten, als wäre ein Feind. I'm sorry, Christian. How is it? Sičáci. Ničemové. Uklidněte se, lidé, uklidněte se. Jsou tak zabednění, že se nezmohou ani na odpověď. Zlost není k ničemu. Vždyť tady v té železné kleci zemřeme hlady. Promluvme se raději o těch, kteří nás zajeli. Jsou to ničemové. Dobrá. Ale z které země? Ze země ničemu. Chápete, profesore? Mají svůj vlastní jazyk, jen aby tím rozsužili poctivé lidi, kteří je požádají o oběd. Profesor Aronnax. Konci. Net. Srážka fregaty Abraham Lincoln s mořským netvorem. Celý svět přijal s pohnutím zprávu o tragedii. Celý svět přijal srážka fregaty Abraham Lincoln. Při nárazu netvora na obrněný kýl Abrahama Lincolna přepadl tento proslavený člen francouzské akademie přes palubu lodi. Nic nepomohla obětavost a hrdinství Aronnaxova věrného sluhy Conseille, který se bez váhání vrhl z paluby lodi za svým profesorem. Oba zmizeli ve vlnách beze stop. Oh, dobré ráno, Nede. Pan profesor spal dobře. Děkuji, Conseille, výborně. Nemůžou nás tady beztrestně držet. Pánové, mohl jsem vám odpovědět už při prvním setkání. Hovořím francouzsky a anglicky stejně dobře jako německy, ale chtěl jsem vás napřed poznat. Narušili jste můj život. Nedobrovolně však. Fregata Abraham Lincoln mě pronásledovala nedobrovolně. Vy jste nedobrovolně vstoupili na její palubu a nedobrovolně se střílelo z děla po mém nautilu, co? Pane, vy zřejmě nevíte o vzrušení, které jste způsobil v Evropě a v Americe.
Vězte však, že jsme vás pronásledovali Tichým oceánem v domnění, že pronásledujeme mořské zvíře. Chcete snad tvrdit, že podmořský člun? Vy vaše fregata nepronásledovala a neostřelovala? Nic mě nezavazuje k tomu, abych vám poskytl pohostinství. Proto jsem váhal. Mohl jsem vás dát vyvést na palubní plošinu, ponořit se a zapomenout, že jste kdy existovali a byl bych v právu. To je právo divoku a necivilizovaného člověka. Nejsem a nechci být civilizovaným člověkem. Rozešel jsem se s civilizovanými lidmi. Nepodřizují se jejich zákonům a nestrpím, aby se na ně někdo přede mnou odvolal. Ale protože jsem schopen přirozeného soucitu, zůstanete v mé lodi, když vás na ní osud zavál. Volní. Co touto volností rozumíte? Možnost pohybu po celé lodi, přihlížet všemu, co se tu děje. S jedinou výjimkou. Nečekané okolnosti mě mohou donutit, abych vás na několik hodin zavřel ve vaší kabině. Zbavuji vás tím spolu zodpovědnosti. To je volnost vězně, který se smí procházet svým vězením. A taková volnost nám nemůže stačit. Musí vám stačit. Pane, to si máme navždy vzdát naděje na návrat do vlasti. Ale také se vzdát okovů, kterým lidé vaší společnosti říkají zákony a které směšně pokládají za svobodu. A to nebude tak zlé, jak si myslíte. Já nikdy nedám své slovo na to, že se nepokusím o útěk. Nikdo po vás žádné slovo nechce. Pane, zneužíváte svého postavení a to je kruté. Ne, to je milosrdné. Jste válečnými zajatci. Poznali jste tajemství, které neměl nikdo odhalit. A vy si myslíte, že vás pošlu zpátky na zemi, která mě už nesmí znát? Pane, vy nám tedy nabízíte doživotní žalář. Nechte mě domluvit, prosím. Znám vás, pane Aronaxi. V mé knihovně je i vaše dílo Tajemství podmořských hlubin. Znamenité. Došel jste mě až tam, kam vám to umožnili vaše pozemské znalosti. Teď však budete mít možnost vidět to, co žádný vědec dosud nespatřil. To je velice lákavé. Ale vědecký zájem nemůže překonat touhu po svobodě. Pane, jsem pro vás kapitán Nemo, to je vše. Jídlo máte v kabině, pánové, následujte stevarda. Vy ne, profesore. Naše snídaně je připraveno v sále. Račte za mnou. Musíte mít přece hlad, profesore. Na prohlídku sbírky shromážděné v Nautilu bude času dostat dost. Jenom okamžik, prosím, já bych si rád prohlédl ty vaše sumíše tady. I tady u stolu je možnost přírodovědného pozorování. Všechna jídla jsou produkty moře, profesore. Opravdu? Ano, pojďte ochutnat. Už dávno jsem se zřekl pozemských jídel. A nevede se mi špatně. Prosím. Posiďte si. Děkuji. No to je nádhera. Dobrou chuť. Děkuji. Ovšem já nechápu, proč máte na stole vepřové maso, když jste se těchto jídel zřekl. Ochutnejte. To, co považujete za dušené vepřové, jsou plněná tulení játra. No, výborně, výborně. Můj kuchař dovede znamenitě připravit vše, co nám moře napíše. Ano,
Vynikající. Například cukr z chaluch Severního moře. Mm-hmm. Zavařenina z mořských sesanek. Vidím, že vám chutná. Vynikající. Ostatně i vaše šaty, stejně jako moje, jsou utkány z vláken lastur. Mm-hmm. Ano, od stínu dosahujeme barvivem splžů. Moře nás opatřuje vším. Svou zvěř lovím v podmořských lesích. Má stáda se pasou na nesmírných loukách oceánu. Kapitáne, vy musíte mít moře nesmírně rád. Ano, 7/10 zemského povrchu patří oceán. Ale člověk v něm není nikdy sám. Všude kolem bují život. Jenom na jeho povrchu mohou lidé válčit, požírat jeden druhého. Ale 10 metrů pod hladinou jejich moc končí. Jen na hlubiny moře si nemůže přivlastnit žádný tyran. Jen v nich najdete svobodu. Ostatně, pojďte se přesvědčit sám. Úžasné. To je úžasné. Kam zmizel záhadný netvor po srážce s Abrahamem Lincolnem? Kam zmizel záhadný netvor po srážce s Abrahamem Lincolnem? Přes úsilovné pátrání a zvýšenou pozornost všech posádek námořních lodí stále žádná nová zpráva o záhadném netvorovi. Kam zamířil po srážce, je snad raněn, zatím jako by se nad ním zavřely vody oceánu. Amerika. Povstání Fenianů, přivrženců to irské strany proti Anglicku se zmáhá. Domorodí bandité v britské Kvajáně zastřelení. Čím mohla být vyvolána ta jeho nenávist k lidem? Je to zneuznaný vědec? Nebo prožil nějakou tragédii? Ale za jeho sbírku by se nemuselo stydět ani pařížské muzeum. Chiron a Triton, pane profesore, že? Ano. Nerozumím. Nepřijme podávanou ruku, nepodá svou. Třída břichonožci, čeleť surmovky, rod zavinutci. Ano. Ano, pane profesore. Už běží. Pojď. Nenadám nám tam kýdy. Nepohol si tě dej. Pani Haka. Nautilus najel Nautes. Potápíme se. Jsme zachráněni. Zachráněni, pane profesore. Kapitán si příliš troufnul. S Nautilem do Torezovy úžiny. Hrozí nějaké nebezpečí, kapitáne? Nemusíte se ničeho obávat. Nautilus odpočívá na útesu, ale moře samo je jízdvě z korálového lůžka. Až příliv dosáhne maxima v 7:00, profesore. Tvrdím, že tenhle kus železa už nikdy plout nebude. Ale to je konec, Nede. Jsme docela blízko pevné zemi. Cítíte, profesore? Příteli Nede, o útěku by bylo možno uvažovat, kdybychom stáli u břehu Francie nebo Anglie. Ale ne před novou Kvíneou, plnou Papuánců. Jenže kdy zas budem tak blízko pobřeží? Nede, kvínejští Papuánci jsou kanibalové. Lidojedi.
příliv je maximální. A nic? Vůbec nic. Ještě soudíte, že naše uvíznutí je jen malá komplikace, kapitáne. Chybělo jen několik centimetrů. Co budeme dělat, kapitáne? Hledat způsob, jak Nautilus odlehčit o 20 tun. Došlo na má slova, profesore. Je čas, abychom se zbavili společnosti kapitána Nema. Ale po setmění utečeme. Je třeba se připravit. Kapitáne, mohl bych vidět plány Nautilu? Prosím, profesor. Děkuji. Přímé nebezpečí nehrozí. Nautilus má dvojí trup. Oba ocelové obaly jsou propojeny svorníky, takže vzdorují tlakům jako plný ocelový blok. Navíc je Nautilus vybaven bezpečnostními přepážkami, které hermeticky uzavřou každý prostor, v němž by přece jenom došlo k proražení lodi. Prosím, posaďte se. Děkuji. Ano. A ještě jednu otázku. Jak jste mohl Nautilus sestrojit v naprosté tajnosti? Každá jeho součást byla objednána na jiném konci světa pod předstíranou záminkou. Například kýl v závodech Creusot ve Francii, šroubový hřídel u Penn & Company. V Londýně, ano. V Londýně. Stroje u Krupa v Německu, ocelová ostruha ve švédské Motale, přístroje u Bratří Hartů v New Yorku. Každý dodavatel dostal plány pod jiným jménem. Ano, ale jednotlivé díly jste přece musel někde spojit. Zřídili jsme si dílnu na opuštěném ostrově v Tichém oceánu. Tam jsem s přáteli Nautilus postavil. Ostrov jsme pak prostě vyhodili do povětří. Kapitáne, vy musíte být nesmírně bohatý. Bohatý. Ale mohl bych klidně zaplatit 12 miliard francouzského státního dluhu. Co si myslíš ty, Konceji? Dáváš přednost riskantnímu útěku novou Queenou plnou lidojedů? A nebo uvolnění Nautilu? No. Jak si přeje pan profesor? Kapitáne, s
Vzpomínáte si na srážku Nautilu se škunerem Skotý? Proč? Byla náhodná. Docela náhodná. Pluli jsme 2 metry pod hladinou, když k tomu došlo. Navíc jsem věděl, že se nestalo nic vážného. A co se týče fregaty Abraham Lincoln? Fregata mě pronásledovala. Jak jistě víte, já jsem musel bránit. Ostatně spokojil jsem se jenom tím, že jsem kapitánu Farragutovi znemožnil, aby nás mohl pronásledovat. Můžete mi dát slovo, že už se to nikdy nebude opakovat? Mohu dát své slovo na to, že spravedlivým Nautilus nikdy záměrně neublížil a neublíží. Kapitáne, naše jediná záchrana je v tom nehledat, jak Nautilus nadlehčit, ale naopak zatížit jeho celou záď takovou vahou, aby se z útesu převážil. Já myslím, že by to ocelová konstrukce měla vydržet. To je řešení, profesore. Kapitáne, jedině napuštěním vody do celé zádě Nautilu můžeme váš podmořský člun zachránit. Profesore, jak jste to mohl udělat? Nede útěk v tomto místě světa by byl příliš riskantní. A co když v hodnější okamžik kdy nepřijde? Lepší je neuvážený útěk, než schnít tady zaživa. Opakuji vám, Nede, vhodnější příležitost útěku se jistě najde. Profesore, držete? Prosím. Vy nechcete utéct. Vždyť vy si přejete, aby tahle nesmyslná plavba pokračovala. Pro mě za mě, prohlížejte si tu škebličky. Ale kdo vám dal právo rozhodovat i za nás? Obětovat naši svobodu vašim výzkumům. Zradil jste nás. Odpusťte. Kinle in the rock. Mimuzor sahib. Pachyte prá SNS set in door. SNS se kejfejno. Na světě! Profesor Maxwell rozhodně popírá totožnost uloveného vorvaně obrovského s hledaným netvorem. Lidožrouti na večírku královny Viktorie podávali hostům rozličné cukrovinky. Kapitáne, ta vaše knihovna by dělala čest každé přírodovědné pracovně. To je jediné pouto, které mě spojuje se zemí. Ode dne, kdy se Nautilus poprvé ponořil pod hladinu, svět pro mě přestal existovat. Ale tomu nevěřím, kapitáne. Co pak vás nezajímají nové objevy syntetických látek, zdokonalení parní turbiny, Edisonův sčítač hlasů, tiskací telegraf, princip spalovacího motoru, kapitáne? Spalovacího motoru. Nechme toho. Nechtěl jsem vám poděkovat za vaši pomoc při záchraně Nautilu. Ale... Mám pro vás odměnu. Myslím, že ji neodmítnete. Co říkáte podmořské procházce do perlových lovišť? Co jsou to vlastně perly, pane profesore? Slzy moře pro básníka, směs fosforečňanu s uličitanem vápenatým z příměsí želatiny pro chemika a prosté chorobné výměšky některých mlžů pro přírodovědce. Byly nalezeny lastury až se 150 žraloky a, promiň, samozřejmě perlami. Takové perly jsou po čertech drahé. Koupil jsem své nevěstě, Katy Tendrové, perlový náhrdelník a víte, že mě stál skoro $0.50. Milý Nede, to byly obyčejné skleněné kuličky, naplněné výtažkem se šupin oukleje. Neměly válnou cenu. No, tak vidíte. Snad dnes najdeme nějakou, která cenu bude mít. Je tady taková drobná nepříjemnost. Nebojíte se žraloků, statečně Nede? Já? Ale po nás povolání? Ano, ale pod vodou. Víte, pane profesore, když žralok útočí, musí se obrátit břichem vzhůru, aby mohl
No, při té příležitosti. Ano, co myslíš ty, Koncej? Co říkáš? Napadne-li pan profesor žraloky, rozumí se samo sebou, že je napadu s ním. Nemusíte se ničeho obávat, pánové. Jsme ozbrojení. Kapitáne, to je úžasný objev, největší perla na světě. Jak jste mohl připustit, aby se lastury sevřely? Kde myslíte, profesore, že bych ji mohl mít bezpečněji uloženou než právě tady? Necítí se pan profesor unaven? Pořádku, děkuji, Konceji, děkuji. Pan Juan, ahoj. Žádám vás, pane Aronofsky, abyste splnil naši dohodu. Čeho se týká? Musím vás a vaše přátelé dočasně věznit. Jste velitel. Mohu vám však položit jednu otázku? Žádnou, profesor. To má čertý znamená! Můžete mi to nějak vysvětlit, profesore? Je třeba zachovat klid, Nede. Klid? Pojďte se najíst. Nevíme, co nás ještě dnes může čekat. Prosím, pane. Děkuji.
dalekohledem, profesore. Co je vám, pane profesore? Nic, nic. Právě jsem se probudil. Něco nám museli přimíchat do jídla. Ale proč, pane profesore? Aby nás uspali? Řekl bych, že jsme neměli dokonce něco ani slyšet. Opravdu netušíte, co? Záhadné zmizení válečné fregaty. Anglická válečná fregata admirál Nelson, plavící se do Indie s posilami pro potlačení nepokojů a s nákladem válečného materiálu, zmizela beze stopy v Arabském moři. Opět mořský netvor. Poplašné zprávy o údajném povstání domorodého obyvatelstva v Indii jsou značně přehnané. Odpor povstalců je již zlomen, začalo 17 osob, z nichž 567 již bylo popraveno. Čte pan profesor zajímavou knihu? Ano, vynikající. Nedivím se, je to vaše dílo, pane profesore. No, opravdu? Jste lékař, profesore? Jste lékař. Mnozí vaši kolegové studovali medicínu. Mám interní nemocniční praxi. Mohl byste vyšetřit jednoho z mých mužů? Jak se mu to stalo? Na tom nezáleží. Zlomila se, řídil strojem. Můj zástupce byl přímo ohrožen a tento muž se vrhl před něho. Takový je zákon Nautilu. Bratr se dává zabít za bratra, přítel za přítel.
Záchrana je nemožná. Snad okamžitou operací na speciálním chirurgickém oddělení londýnské nemocnice. Děkuji vám, pane Aronaxi. Já už teď využiju první příležitosti k útěku a žádám vás, abyste se rozhodl. Půjdete se mnou? Vždyť víte, že tady nechci zůstat navždycky. Chci vaše slova. Pojďte dál, profesore. Středozemní moře. Středozemní moře? To snad ne. Chcete říct, že Nautilus za noc obeplul celou Afriku? Kdo vám tvrdí, že ji obeplul? Pak tedy přeskočil Suezskou ší. A co když ji podplul? Počí? Ale ne. Co když příroda už dávno vytvořila to, co dnes na Suezu dělají lidé na povrchu? Ale to přece není možné, Suezská šíje byla vytvořena pohyblivým pískem, kapitán. Jenomže 50 metrů pod povrchem je pevný skalní blok a v něm podmořský tunel. To je neuvěřitelné. Jak vás vůbec napadlo, že by mohlo existovat spojení Rudého moře se Středozemím? Uvaha přírodovědce, profesore. Věděl jsem, že ve Středozemním moři žijí stejné druhy živočichů jako v Rudém moři. Nachytali jsme tedy poblíž Suezu velké množství ryb, které jsme označili a pustili zpět do moře. Za pár měsíců jsem pár těch označených ryb chytil na druhé straně Suezské šíje. Kapitáne, váš Nautilus je nejbáječnější prostředek k přírodovědným studiím. Škoda, že dnešní věda nemá k dispozici víc takových Nautilů. Pokrok je pomalý, profesore. Lidstvu trvalo celé věky, než objevilo účinky páry. Kdo ví, jestli Nautilus nepředběhl pokroku celé století? Ano, plně s vámi souhlasím, kapitáne. Škoda, škoda pro lidstvo, veliká škoda, jestliže tajemství vaší lodi bude muset zmizet zároveň se svým objevitelem. Nenapadlo vás, jak nebezpečné by bylo poskytnutý světu? Co kdyby se stala součástí výzbroje některé velmoci? Dovedete si představit, co by se pak dělo? Člověk. Prosečník. Musíme ho zachránit. Neznepokojujte se. To je Mikuláš z misu Matapan. Obstarává spojení mezi ostrovy. Teď poplave na Krétu. Vy ho znáte, kapitáne? Myslel jsem, že jste z pozemšťany přerušil všechny styky. Až na výjimky, které jsou v souladu s mými zásadami. A lásu tebe, a kouč. Líbí se vám, pane Lende? Je vaš? Vytahují to všechno na plošinu. To je neuvěřitelné. Má to nějakou cenu? Nede. Za tuhle věcičku byste si mohl koupit
nejmíň škuner. Cože? Škuner? Pro pána profesore, myslíte, že bych se mohl osamostatnit? Kde se na Nautilu vzalo tolik zlata? Opravdu má ten kousek zlata takovou cenu? Co jen s těmi bednami, co s těmi bednami zamýšlej? Civilizované břehy jsou na blízku a ještě tohle. Počkejte. Počkejte, Nede. Profesore, situace je na nejvýš příznivá. Musíme uprchnout dřív, než nás kapitán zase zavleče do oceánu. Slyšíte mě? Nepokoje nečekané síly. Neuvěřitelná rychlost morského netvora. Nepokoje nečekané síly. Za 48 hodin kolem Afriky. Nepokoje nečekané síly. Na rudě Spajdhýcké podniku ta zkouška pancíře fregaty královna Viktorie ranami z děl velkého kalibru. Třípalcový pancíř odolá každému netvoru, prohlásil zástupce námořní komise před vyplutím fregaty ke španělským břehům. Okolo Pyrenejského poloostrova směrem na sever. Nic nevyčítejte, Nede. Kapitán nám prostě u evropských břehů nedůvěřuje. Nic není ztraceno. Alespoň víme, že Nautilus se civilizovaným mořím nevyhýbá. Příležitost se určitě najde. Dnes večer. Až se dnes večer Nautilus vyhoří k obnovení vzduchu, budeme někde tady, tady, u španělských břehů. Vítrvané k pevnině. Mám vaše slovo, pane Oronoxi. Tak nashledanou dnes večer 9. Moře může být neklidné. Může. Ale svoboda za to stojí. Kdo ví, nebude-li Nautilus zítra 400 kilometrů od pevniny. Kolem půlnoci bychom měli doplavat někam na pobřeží. Thank you.
Dobrý večer, profesore. Dobrý večer. No co pak? Co se to s vámi děje? Dneska se mě nechcete na nic zeptat? Ale ano, jistě, když dovolíte. Co pak? Myslel jsem, že vaše bohatství pochází jen z moře, ale zdá se, že disponujete i poklady pozemskými. Ty však pocházejí z moře. Znáte osudy konvoje, který v roce 1702 vezl do Španělska zlato uloupené v říši Inků a byl napaden mohutným lidstvem Angličanů? Víceadmirál do Château Renault se byl statečně. Dokonce dal rodě zapálit, než aby padl poklad do rukou nepříteli. Zátoka Vidl. Přesně. Ale neříkejte, že těžíte zlato přímo ze zátoky Vidl. Kapitán. Můžete se dokonce podívat jak, profesore? To je úžasné. Mimochodem, předešel jste akciovou společnost, která dosáhla od španělské vlády povolení k vyzvednutí tohoto pokladu. Akcionáři se těší na zisk 500 milionů franků. Byli tam, ale už tam nejsou. Chudáci akcionáři. Chudáci Inkové, profesory. To zlato stálo životy 100 000 indiánů. Ostatně v Atlantiku jsou desítky vraků s jejich potopenými poklady. Ale nemyslete si, že nevím, jak se vším tím zlatem naložit. Že nevím o trpících ubožácích, o utlačovaných národech, o obětech, kterým je nutno pomoci. Náš pobyt v evropských vodách končí, pánové. Přeji vám dobrou noc. Prosím, Nede. Pane profesore, prosím. Kapitán Nemo by vám odpověděl. Kde vládne zlato, tam nikdy není svoboda. Povstání na Kretě trvá. Ukrutnosti spáchané na zajatých. Občanská válka v Mexiku. Obyvatelstvo v panickém strachu. Ženy a děti prchají do pustin. Teď se nacházíme na obratníku Kozorova a zdá se, že směřujeme k onomu tak pověstnému mysu Horn. Po jehož obeplutí bychom se dostali do Pacifiku. Že, pane profesore? No já si netroufám odhadnout plány kapitána Nema, ale věřím, že nám připraví překvapení. Pro Neda spíš zklamání. Ruším, profesore. Prosím, Nede. Kolik mužů je asi na Nautilu? To opravdu nevím. Zdá se mi, že jeho řízení mnoho mužů nepotřebuje. Nede, Nautilus není jenom plavidlo, ale je také útočištěm těch, kteří z nějakých důvodů nechtějí žít na zemi. To je jejich věc. Ale může tu být jen určitý počet osob. Kolik asi nejvíš? No tak dobrá, no. Známe obsah Nautilu, to známe také, kolik vzduchu pojme. Každý člověk spotřebuje za hodinu 100 litrů vzduchu. A Nautilus každý den vzduch obnovuje, to máme. 15.24, ano. Nede. Vzduch Nautilu by stačil pro 625 lidí denně. Ale to by tu byli namačkáni jak slanečci. Takže jich ve skutečnosti musí být podstatně míň. No, ale dost proti nám třem. Předpokládám, pánové, že už tušíte, do jakých končin směřujeme.
Tady už se musí Nautilus zastavit a vzít zpáteční kurz. Mýlíte se, profesore. Nautilus pokuje dál. Ano, tomu chci věřit. Rozdrťte tam ty ledy. Proražte tu bariéru. A co je podpal? Vyčnívající část Bradleyho ledu se má potopené v poměru maximálně 1:4. Ovšem, co to je pár desítek metrů ledu pod hladinou pro Nautilus, že? My dokonce můžeme plout ještě ve větší hloubce, kde je stálá podmořská teplota. Žádný mráz jako na hladině, že? Výborně, profesore, jenomže musíme zůstat několik dnů pod hladinou bez obnovení vzduchu. No a to je nějaký problém. Chci vás jenom předem upozornit na všechny obtíže. Ano, a mohou nastat nějaké? Musíme počítat i s tím, že na jižním polu narazíme na pevninu a moře kolem bude zamrzlé, takže se tam nebude možno vynořit. A proč bychom se neměli setkat na jižním polu s volným mořem? Vždyť zemský pól není totožen s pólem chladu, jak na jižním, tak na severním polokouli. Taky v to doufám, profesor. Zašíval ten ďábelský kapitán. Nede! Pan profesor říkal, že toto je báječná příležitost, jak zjistit, co je za Bradleyovým ledem. Proč se mě nezeptal? Led! Jste si tím zřejmě jist, já ne. Já se musím přesvědčit. Je mi vás líto, je toho vašeho kapitána. Pánové, sestupte dolů. Nautilus se v zápětí ponoří, k plavbě je na jižní točnu. Jak je libo, pane profesore? Pevnina, profesore. Bájná Terra Australis. Šestý světadíl. Jsme první lidé, kteří vystoupí na jeho povrch. Je mi líto, profesore, ale nad námi je 1100 metrů ledového příkrovu. Opatrnost velí vrátit se. Což? Ale to je přece vyloučené. Kapitáne, my přece musíme zjistit, není-li to jen ostrov, který nám stojí v cestě. Je to pevnina. A jižní točna leží někde v jejím středu. Kapitáne, prosím vás, jen několik hodin plavby kolem pobřeží, ať máme jistotu. Vzduch v lodi měl být obnoven už před 4 hodinami. Tyrosuke. Kapitáne, jak je to možné, že cesta zpět trvá dvakrát tak dlouho, jako cesta tam? Je to možné, profesor. Kinča ptace. Pojďte, ledové pole se netečí. Ale jak to? Proč? Uklidněte se a vraťte se do sálu. Přece tady nebudeme jen tak nečinně čekat. Nede. Vaše rozčílení nástojí dvojnásobné množství vzduchu. Jděte, prosím vás. Pánové, vzdušná rezerva Nautilu je vyčerpána. Rozdělili jsme dýchací přístroje, stačí na 3 hodiny života. Pane profesore. Kroužíme patrně kolem magnetického pólu. Ano. A to je vysvětlení našeho bloudění. Pane profesore.
Rychle ke kapitánu. Můžeme vyrobit rozkladně vody. Ale potřebujeme hydroxid rázelný, který váže kysličník uhličitý. Je mi líto, profesore. Ale hydroxid rázelný v mé lodi není. Kolik ho je v mé pracovně? V muzeu města Paříž? Morský netvor mrtev. Bude už plavba nad morskými hlubinami bezpečná. Morský netvor mrtev. Obrovský narval je již z největší pravděpodobností mrtev. To, že se vůbec vynořil z hlubin, byl jen předsmrtný neklid. Zbývá jediná otázka. Vyplaví moře jeho mrtvolu? Pane profesore, volné muze. Nautilus prolomil ledový příkrov. Všichni už jsme měli na mále. Děkuji vám, přátelé. Zachránili jste mi život. Ned usoudil, že život pana profesora má větší cenu než náš. Nemá větší cenu, Nede. Nikoho nelze hodnotit víc než dobré a šlechetné lidi, a těmi jste vy, děkuji vám. Spouštění přepážek je ovládáno z kormidelníkovy kabiny, takže v pravý čas můžeme odříznout i posádku na zádi, i kapitána Nema v jeho kajutě na... Zapomínáte na jedno, Ned. Tentokrát je můj plán naprosto spolehlivý. Uvědomujete si, co chcete připravit celé posádce Nautilu? Smrt udušením. Musíme si počínat jako vězni, kteří prchají ze žaláře. Ale máme vůbec právo na svobodu za takovou cenu? Já vám nerozumím, profesore. Buď to my, nebo oni. Ale to přeci není zákon, který by se mohl řídit civilizovaný člověk. Pane profesore, život to je boj. Jestli se vám až do dneška vyhýbal, měl jste snad štěstí. Ale teď už se mu musíte postavit tváří v tvář. Protože silnější vyhrává. A na slabším nezáleží, to je jediný zákon. Chcete z nás udělat vrahy? Chcete šetřit vrahy! Neříkejte, že netušíte, co se tady děje. Kapitán Nemo přeci není zločinec. On prožil něco strašlivého. Vy ho omlouváte. Vám totiž, profesore, záleží jenom na vašich výzkumech. Pro ně jste schopen spojit se i s ďáblem. Až jednou posádka Nautilu bude vydána spravedlnosti, pověsí nás s Nemem na jeden stěžeň. A budu mít pravdu. Co chcete? Musím s vámi mluvit. Nemám čas. Mám snad stejné právo na samotu jako vy. Jde o naléhavou věc. Co pak? Objevil jste snad něco nového? Kapitáne, přemýšlel jste někdy o významu svých vědeckých výzkumů? O tom, že vaše poznatky o moři a jeho bohatství by mohly pomoci milionům hladovějících. Kapitáne, já a moji přátelé vám tímto skládáme slib,
Propustíte nás na svobodu, doručíme vaše objevy do nejlepších rukou. A dáváme vám slovo, že neprozradíme nic o tajemství Nautilu. Vzal jste si příliš velké sousto, profesore. Chcete svým přátelům umožnit návrat na zem a současně prospět i vědě? Kapitáne, pro mě je studium rozptýlením, zájmem, vášní, která mi umožňuje zapomenout i na to, že jste mě odsoudil k temnému životu. Ale uvědomujete si, co jste přiškl mým přátelům? Vždyť dobře víte, co je to láska ke svobodě a co je to nenávist k otroctví. Řeknu vám dnes to, co jsem vám řekl před 7 měsíci. Kdo jednou vstoupil do Nautilu, nesmí jej už nikdy opustit. Ale vždyť to je otroctví. Říkejte tomu, jak chcete. A otroctví má všude právo na znovu získání svobody jakýmkoliv způsobem. Nikdo vám to právo neupírá. A co se týká výsledku mých podmořských studií, budou uloženy v této schránce, kterou poslední muž posádky Nautilu vrhne do moře. Karajošte, sako to fajn, ale... Fajne! Fajne! Profesore, jsme zachráněni. Nové objevení netvora. Tentokrát poblíž jihoamerických břehů. Fregata královna Viktorie, operující v Atlantiku, pluje nyní plnou parou k místu posledního pozorování. Kapitán Smith doufá, že se mu podaří skřížit směr, kterým kytovec pravděpodobně pluje. Drzé požadavky stávkujících textiláků v Lyonu. Lyonští buřiči soustavně narušují harmonii zájmu mezi podnikateli a dělníky svými požadavky na zkrácení pracovní doby žen a dětí na 10 hodin denně. Rychlost 25 kusů. Motor. To znamená... Nic to neznamená. V téhle části oceánu se dřív nebo později musíme potkat s nějakou lodí a ta nás zachrání. Tak teď nezbývá, než čekat, kam nás vítr zanese. Nebylo to neuvážené. Pojďme se provětrat nahoru na plošinu. Nepůjde pan profesor na vzduch? Nede. Možná bychom měli... V lodi je třeba obnovit vzduch. Já nemohu nemyslet na ty nešťastníky. Vždyť kapitán není zločinec, to je genius. Co si myslíš ty, Koncej? Já.
Já si myslím, že pan profesor má stejně pravdu jako Ned Land. Loď! Loď na obzoru! Co? Jaká loď? Jsme zachráněni! Loď! Vidíte, profesore? Vidíte? Nede, vždyť oni na nás střílejí. K čertu. Rychle na palubní plošinu. Musíme jim dát znamení. Bílou vlajkou. Musíme najít něco bílého. Přibyl na ostrohu na vzdůl a vedl se s tebou proti tamté lodi. Jen si střílej. Spravedlnosti neujdeš. Synovej si to, vy! Ekrado. Kéž byste věděli, koho máte před sebou. Kapitáne Nemo, vy chcete tu loď napadnout? Chci potopit. To neuděláte. Kapitáne, nemáte právo. Já jsem právo, já jsem spravedlnost. A tam je utlačovatel. Pro něho jsem ztratil vše, co jsem miloval, čeho jsem si vážil. Všechno, co nenávidím, je tam. Královna Viktorie, jak dlouho jsem tuhle loď hledal. Kapitáne, chcete popřít celé dějiny civilizace? Dopustíte se strašlivého zločinu? Vy mě chcete soudit. Co vy víte o životě? Trpěl jste někdy pro něco? Měl jste vůbec někdy hlad? A kdyby vám před očima znásilnili ženu a vaše děti, pověsili na strom? Vojáci z tamté lodi a je viděl vraždit, zapalovat vesnice, ženám vypichovat oči. To není možné, to není možné. Ano, může polévat tekutým olovem. Tomu nevěřím, britská civilizace přece. Takhle zacházejí muži vaší civilizace s lidmi, kteří se odvážili bojovat za vlastní svobodu. To je strašný. Odveďte je. Já viděl vojáky z podobných lodí naražené na kul za to, že odmítli splnit rozkaz k vyvraždění pokojné vesnice. Dokážete snad potopit všechny, kteří těm nešťastným vojákům přikázali vraždit? Budou tam oni plavat jako potrava pro žraloky? Budete stejně jako tamti vraždit jen ty nejslabší. Odmítte je! A to jde. To je strašné, Nede. Nesnesitelné. Všechno, pro co jsem žil, ztratilo cenu, smysl, všechno. Já už nemám odvahu nikoho soudit.
Stejně jako oni. Jen ty nejslabší. Nautilus se přiblížil k pobřeží. Potopické obleky máte připraveny. Jste volní. Kapitáne. Pane profesore. Profesor Aronnax, jeho sluha a kanadský harpunář objeveni. Záhadná zmizení anglických válečných lodí vysvětlená. Vaše noviny, pane profesore. Děkuji, Konci, děkuji. Velitel policejního sboru v Northamptonu potvrdil, že sporu dělníků v továrně na zpracování železné rudy se stále nedaří potlačit. Mezi buřiči se dokonce vyskytly jednotlivé hlasy agitující za volební právo pro všechny. Profesor Rowe se znovu vrací k teorii kytovce. Jehož mrtvé tělo se bez pochyby potopilo ke dnu. Jak jinak vysvětlit zmizení tak dokonalého podmořského člunu? Konci, pojď sem. Prosím. Podívej se. Ach, ano. Svět má raději milosrdnou lež, než krutou pravdu.